Takže já vás zdravím u komentovaného kola z pátého podniku MPLV Supercars z okruhu Vaneru, Barbagalu. Okruh má něco okolo 2450 metrů a my právě najíždíme na cílovou rovinku. Jezdec najíždí do ostrého kola a bude následovat první zatáčka, Ketlu. Je to dvojitá pravá zatáčka, jezdí se na druhý, respektive třetí rychlostní stupeň. Tvrdý výjezd a zatáčka Churchill Assist, která táhne do zatáčky Shell. Toto je velmi náročné technické místo a složitý výjezd na čtvrtý rychlostní stupeň, zatáčka Alf Barbagallo. Zatáčka Kolb, druhý, respektive třetí rychlostní stupeň a velmi náročný výjezd do kopce. Tady si jezdci musí dávat velký pozor na přetočení se a rovinka Stage Straight. Zde nás čeká už jen poslední zatáčka Novus, tento okruh je velmi rychlý, má okolo 55 vteřin a já doufám, že se na něm bude prohánět co nejvíce vozů.